že vidíme Krejčího, který si s Čechem něco vyříní. Tohle už je asi úplně zbytečné. Po konci zápasu nakonec Krejčí s Čechem skončili až na střídačce hostů. Teď ještě jsme viděli Foltina, který se zapojil do té bitky, tam nesmyslně sekl do Foltina hokejkou jeden z prostějovských, to už jsme bohužel asi nerozklíčujeme, kdo to byl, a Foltin opět neváhal a rozjel takzvané pěstí ve tmě. A teď vyzývá některé hráče, jdou za ním. Tady bych teďka z toho asi Michala Foltina úplně až tak nevidil, protože ta sekira, kterou tam poslal jeden z prostějovských, tak ta byla, řekněme, minimálně dost unfair. Byl to Jakub Husa, který se snažil Foltina, který tam do toho souboje nějakým způsobem přišel, zřejmě chtěl asi už hráče roztrhnout. A Foltinovi je zřejmě teďka doporučeno, aby se ani nešel s hráči pozdravit. Takže k 9 gólům se nám to ještě na závěr zápasu krásně semlelo.